Zdarec lidi, já vás vítám u dalšího videa ze hry Minecraft a seká se to. No, tak snad. Od minula se dozvěděl to, že jsem si teda založil nový svět, protože v tom předchozím tam byly sami jenom ostrůvky a samý moře, takže jsem musel dělat strašně moc jsem toho musel přeplavat a vůbec ten svět neměl smysl. A když jsem si teda už našel nějaký místečko, tak to bylo úplně strašný. Tak jsem si založil tady nový svět a tady už jsme teda v nějakým břízovým lesíku. Jo. A tady máme hnedka ten Dark Wood, nebo jak se to jmenuje. Tajný smrk, to je něco nějakého podobného. Takže tam vzadu máme normální les. A myslím tamhle někde vzadu, nejsem si jistý, jsou hory, takže kdybychom náhodou potřebovali sníh, tak víme, kde ho najít. Džungli jsem tady taky našel, mám melouny. Jo, tady jsou. Takže, no a dneska budeme mít za úkol postavit si barák. Konečně. Protože už nemůžeme přece ve třetím dílu bydlet furt tady. No, venku. Přežívat. Čiliže to ne. Jak si to, no, každopádně musíme si tady nasekat dřevo, taky jo, ale nasekat dřevo, abychom měli na náš barák. Ještě ani nevím, z čeho budu dělat, což je největší problém. Tak já nevím, kolik bude stačit, 2 staky? 2 mohly stačit. No jo, tam mám problém. Já budu potřebovat písek. Ne. Takže pojď, tady si uděláme nějakou dřevěnou lopatku. Jo, pardon. Bych se vzpomněl tady někde diskriminovat souřadnici, že? Ne. Aha, no super. Tak snad jdu. Jo, tak udělám to 2krát třeba, nevadí. A jdeme. Už to nahrává. No. Ne, co to? Tak. No, tak to jsem teda. Jo, vidíte, krásný lesík. Tady jsem ještě nebyl, tady vzadu. Každopádně už teď nevím, kde jsem. Ne, tam, kam mám jít. Nevím. Já nechci teď těžit ten písek, co je tady, protože se mi to líbí, že tam takhle pěkně ten písek jenom trošku a... No tak jo, no tak v předchozím světě jsme si měli samý pouště. Nebo jsem dokonce v jednom světě jsem měl jen samý pouště. A některých světech vůbec není poušť. Proč mi to ten Minecraft dělá? Můžete mi to říct? Proč? Proč mi to ten Minecraft dělá? Proč? Ach jo. Co jsem komu dělal? A jo, takže... to je jedno. Tady vidíte ty jsem fakt nekecal, jsou ty hory. No jo, takže se pěkně vrátíme a... Potom to udělám někde za kamerou, že budu muset najít poušť. Strašnou radost už mám teď. Tak tady je něco aspoň trošku, kolik toho budu potřebovat, no, trošku víc. Toho budu potřebovat, ne. Ach jo, no, tak proč tomu dělám tohle, já jsem debil. Ale jak to? Jak to, že se to tady takhle? Hej, divný. 18, jo, to bude stačit. Když tam dám ty... No, dobrý. Když tam dám ty desky, tak to bude v pohodě. Ne? A to vyjde, prosím. Já tam nechci se mnou vracet, no, tady je super, tady. Fuj, tady vypadá strašně. Musím dělat takový terén, myslím. Tak, teď nejít. Já vím, že to mám tady někde ukraje. Já jsem našel. Ty vlastně dobrý. Aha. Ber. Takže. Ach jo. Super. Takže potřebujeme dřevo. Šup.
Ne, dřevo, potřebujeme krumpáč. Krumpáč. A teď jdeme někam nasekat nějaký ten. Nasekat. Vykutat. Tam je musí vykutat ten kámen, jo? Shooter. Potřebuji shooter. Shooter. Ne, prostě já neumím skákat. Neumím, prostě mi to nejde. Prostě mi nejde skákat. Wow. Ach jo. Mně nejde nic. Ukaž tady ta nová surka. Jo, jak to vytěžíme tady. Nakutáme tady. Šup. Šup, tady vytěž tady to. Tak to budeš těžit co si dlouho, no. To je nic. Zatím mi budu mít šutr, ne? To zatím. Jo, tady je. Šup. Ještě. No a jdem. Pojď. Kolik toho budeme potřebovat? Asi dost. Ne. Teď když tu ten hladký kámen a nechci tady ten kobel, tak ještě na pec potřebujeme, ale zase nemáme uhlí. Ach jo. Takže co, výprava někam teďka? Řekli jsme, že budeme stavit baráček. Kolik to mám? 14, málo. Šup. Pohni, šup. Dřevěný krumpáč. Já se těším, že budeme nějaký mít diamantový. Aspoň železný. No, dneska je 1.6.2015. A ještě dneska plánuji natočit Counter-Strike, který mě velmi naštval. Koupil jsem si tu novou operaci. A dělám tam jednu misi za 16 hodin, což je opravdu úžasný. Wow, takže se přijdu, udělám misi a můžu se jí zase vrátit. Ach jo, tak tady natočíme aspoň ještě. Ještě tady to plazíme. Šup. No, výborně, tada. Pojď. Hop. Tak. A kde máme ten barák? Tam, barák. Ano, to je barák, no. To tam máme, no. To, co tam máme, tak to je opravdu barák. No, tak. Já tomu říkám barák, jo. Tak. Super. Ne. To se začíná, no. Co potřebujeme, jo, pec. Wow. Tak jsme se dostali ve 3. díle k peci. Wow, máme pec. Nemáme uhlí. No jo, no. Tak nebudeme potřebovat uhlí, ne? Tak kolik uděláme tohle? Tak. A půl, jo. Tak a půl a udělám to 36. Ach jo. Proč se no, to nic. Proč já jsem takovej prp. Takže jak to uděláme? Raz. Nezapasej. 2, 3, 4. Vyšlo? Takže tady. Tady, jo. Raz, 2, 3, 4. Já už se smívala, takže pohni. Tady ne. Raz, 2, 3, 4. A tady už ne, no tady. Tak. Raz, 2, 3, 4. Ty brdo, to není možný. Až bych to udělal jako takhle uděláme to takhle no fakt. Ach jo. Ale já potřebuju, já musím... Proč já to tak dělám? Já potřebuju samozřejmě to uhlí. No. A nebo ne, kašlu na to. Tak to tam hoď. Šup. No, tak to. Čiliže. Co teď? Jo, dáme tam ten diorit. No, to bude vypadat strašně, ale. Polišť diorit. Ukaž to, jak to bude vypadat. Jestli bude vypadat dobře. To je není nějak špatný. Tak jo, jdem pro diorit, nebo jak se to jmenuje. Ale vezmu si lepší krumpáč. To, že zajistím, už to fakt nebudu dělat.
Nebudu dělat. Armor 2. Kdybychom se tam náhodou zasekli, což se určitě nestane. Kdybychom náhodou našli třeba nějaký důl. Tu. A naházíme tam všechno nepotřebný. Což je vlastně všechno. To vezmeme, tak. Tohle vezmeme, tohle vezmeme, tohle vezmeme. Jo, a ještě si ano, vykosíme si tady třeba, jo. Vykraftíme. No jo. Králíček. Šup. Tak. Tak. A tak. A tady, tohle si ještě vezmeme. A zasadíme si bambus. Protože bambus je super. Bambus je super. Pojď sem, zajíčku. Jako pryč. Tak jo. Tak jo, choď to. A ty ten velký by mě mohl mít rád. Nazdar. Je pěkný. Ty jsi má, já tě pohladkám, jo. Pohladím tě. Nemáš zač. Tak. Co jsem chtěl? Tatada. Teď tohle by mohlo být. Ne. Tak z jednoho pumpkina, toho velkého, tak je prostě, jsou tady ty 4. Ale z jednoho melounu je prostě jeden meloun. Logic. Co je? Blbé. Tady dáme seed. No jo, ale já nemám mrkev a bramboru. To ne. Já nemám mrkev bramboru. Pojď, prosím tě, už ti do toho dolu nějakýho. Pojď šup. Hop. No, super. Tak pojď prosím tě už někam. Už tady. Strašně nedozvalo. Ovečky šedý, wow, super. No, tak. Tady není už žádný důl. Teď najdeme nějaký důl. No trošku. Jo, nahoře. No tady by něco mohlo být. Ne? Co ti na to? Minecrafte. Máš tady něco vygeneruje? Pardon. Co jsem neslyšel, já jsem si grudl. Něco. Děkuji, že jsem tam mohl vyskočit. Vygenerovanýho. Tak ne, no. Jo. No ale, tak já myslím, že tady to už můžu ukončit. Takže děkuji, že jste se na tohle video podívali a u dalšího videa čau.